Pozor, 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 pozor. Ty to spadlo? Ježiš, kámo, to je takový paint in Minecraft. Prostě miliardová korporace. Let's go! 1.17 kačete, konečně. Konečně. Čau, hajzo, to je čus. To je pořádná kočka čet, co? Dobrý, čej, ale já jdu těžit dřevo. Tak jdem. Tohle. Hele, mám nový orečka. Block of raw copper. Vypadá to nějak takhle. To je dost divný blok, tohle teda. Třeba nejjednodušší asi. V tom updateu nejsou ty jeskyně, nejsou no. Nejsou tam ty. Ježiš, kámo. Já jsem jenom chtěl zkusit teďka vypíct tu měď. Kdybych teďka teda vzal ten jediný blok a zkusil ho vypíct, to by teda zajímá, co to udělá teďka. Nic. Okej. Okay. Skoč na něj. Počkej, na ten blok? Ne! To se děláš pí***, ty vole. Kdo jsem to táhnu toho creepera? Ty krá... Surány tohle. No, tak to je pecka, ty vole. Ten spawner je dole? Nevím. Jo, výborně, výborně, výborně. Jsem mrtvej, ty vole. Výborně, no. Tak, mám je. Tak. Ježiš. Ne, prosím mě ukliká ten pavouk, ty vole. Klaude, ty prohráváš proti jednomu pavoukovi? Hele, doslova jsem nebyl schopný položit blok pod něj. Je tady potřebuji fakt help, no. Prostě ten pavouk mě zabije. Jako ten hard teda člověče fakt zajímavá obtížnost, no. To je určitě obtížností. No kámo je, protože na to easy, na který se normálně speedrunuje nebo hraje, tak je to fakt úplně jiná hra. Ale teda tady jsem byl překvapený, že by to zabilo tak rychle, ty. Jsem nad váma, koukni se nahoru, hajzete, potoč se. Yes. Tak no. Jumpuj to, dělej, skákej. Prosím. Jumpuj to, jasně kámo, určitě. Tak určitě. Dělej, tady je voda. To dopadne jak smarta, ty. Skákej, pojď, tady je voda. Au, ta voda je mělká. Petře, to je jedno, že je mělká, skoč. Jsem tu. Hoši ty vole. Easy. Dokázal jsem to. No tak to jsem neviděl. Hele, tohle to je ten deep slide, vidím to správně? Ne. Jo. Hele, ale to je zvláště, že to je vážně takových divných bloků. Co je tohle to nahoře? Tady tyhle ty nitě. To je ta svítící kytka, já nevím. Normálně koukej, když to zničím, tak to zasne. Aha, jasně. To je zajímavý, čověče. The fuck? Axoloty jsou cute. Čekaj, co to je za velkou rybu? Vidíš tam nahoru? Jsem nekecal, jo, sleduj. A, tady jsou ty ryby, už je vidím. Koukej, Petře, víš to? To vypadá jak Pokémon tohle. Počkej, to je doslova kyblík, on z něho kouká jakoby ven. No, on má prostě patřičky venku z kyblíčku a prostě se kouká ven. Ježíš, to je věc. Nejlepší update za poslední 10 let, jo. Nějaký combat update nikdo nezajímá prostě, jako hlavně máme, že v kyblíku máme ryby. Co to je raw iron? To je teda teďko normálně nový orečko, jo. A když já vezmu raw iron a hodím ho semka, tak se z toho vypíká rovnou ingot. Čau Pavle. To záleží, co mi tady řekne můj chat. No jasně, ty p***a. Ne, ono ti to hoří v hlavě. Ale vy jste fakt mentálové, vy jste tři vedle mě prostě a koukáte na mě, jak mě zabíjí skeleton prostě, jo. My jsme mentálové. Jste, no. No já hlavně tak teda nevím, jak by se chtěl k vám dostat, no. No, tak já půjdu zase ty p***sky někam něco těžit, no. To se není možný tohle. Tak jo, a portál zapalený? Yes. Tak jo, tak pojďme do netru, dostanu ta vidovi, no. Co to je zdraceně za spawn tohle? Hele, mám jako doslova jenom jeden krumpáč a jednu sekeru, jo, takže musíme dávat bacha, what the fuck is this? No, big já půl za tebou, bude tady podstatě jistit. Jsme docela do těch prasat, to není dobrý. Oh, už to snipej. A já nemám štít, to ještě no to prase už nevykryju, počkej, tak to otáč. Žiju? No, no, máme věci, doufám, no. Oh, prostě... většina já tady. Ze mě, fakt. Ale co tohle to je kurva RNG prostě, jo? Ty uhneš a já to chytím a mám nahoře štít prostě, jo. To prostě už není možný, tohle to už fakt mi ta hra dělá na schvál, ty jo, do píč. Já vám totiž něco prozradit. To je vaše chyba. Ty píč. No jasně, kámo, Archer do Archera, kámo, já jsem zase v píč, no. Zase všude mobky zase, fucking všude. No jest, kámo, on skočil za mnou tou vodou, ten Archer, to se dělá fakt píču, ne? Kámo, neřekejte mi, že někdo za 10 let, co to ta hra existuje, toto nikdo zažil prostě, jako jo. Tak, jsem v té cave, možná, že k vám třeba dojdu, ty vole, možná, no. A zase Archer, ty vole, přes ty mobky. Skoč do té vody, teď tady je voda, tím, halo. No jasně. Okay, no, hop. No, vidíš, ten to no, let's go. Konečně, ty vole. Tak, přátelé, Bigge, to na mě. Jestli ještě jednou umřu, mi dlužíš suby.
Tak to je tvoje chyba, vole. Jo, je to tvoje chyba. Budeš mě hlít, abych neumřel. Jo, jdi první. To bylo fakt nápadný, ty vole, tohle. Dobrý, můžeme na tom. Jinak, ale pojďme asi hledat nějaký bestčen, no. Tady tohle je to prostě prázdný, jak můj stream, to je neuvěřitelný normálně. No, snažíme se najít bestčen fortressu, cokoliv, že? Jako progres. Hele, já bych to vzal tak, že bych šel, teď jak se koukám, tak normálně rovně, no, tak se vrátíme, tak se vrátíme zpátky a zkusíme tam jít, no, veče. Polož tam tu loď, a já skočím a ve vzduchu do ní vlezu. No jasně, a pak tě budeme hledat, půl hodiny. Sleduj. O, hovno, ty já to hodil. Počkej, já to zkusím taky jumpnout. Já jsem dobrý, ty vole. No, poda. Let's go, tak pojď, Petře. Kámo, děláš si píč ze mě, jakoby na to nemám věk, ty vole, prostě, dělej, jako jo. Dělej. Přátelé, bylo mi s vámi krásně, ty vole. Let's go, žiju. Neskutečně. Kámo, mám třeba půl srdíčka, jako jo. Počkej, ty jsi to skurvil. Ano, skurvil, ale žiju. No samozřejmě, jedinej z nás prostě to skurví, Petr, vole. Je mu hodně. Actually, pravda, ty jo. Ne. Ticho, nikdo to nevěděl. Nikdo to nevěděl. Petře, ty jsi kliknul na tu... Ty jsi úplnej kok... Co se děláš, prdel? Kámo, ale teda, ale zase... Petře, ty jsi úplnej deb... Má to jednu výhodu a to je to, že nebudeme řešit ten nedr. To je fakt strašnej. Dámy a pánové, je na čase jít do Jamelvové. Let's go. Ty pí... Tak tohle to je MVP lokace. Hele, jsme... Je to Warp Forest a je to úplně super místo. Konečně nějaký normální místo, tyjo. No, hele, potřebujeme fakt ten nuggetky, no. Tohle to je klasický pain. Když tak budeme zabíjet endermany. Děkujeme jako správně, jakoby dětský youtuber, že měli udělat nějakou giveaway o jedno místo na Mineru třeba prostě, jo. Že jednoho followera vybereme, ty vole, a ten půjde s náma na Mindra. Ale na Kaši dělal takový video, že vzal na Mindra nějak na hodinu nějakou faninku. Ty krát. Za mých mladých let se ženské kupovaly kitky, ty dneska je začít jít na Mindra. To je business, to normálně fakt. Ale Petře, časy se mění, no. To jako je ono, to dáte. No, ono. Ne, pomoc. Pomoc. Kámo. Já jsem fakt... To se normálně nejmožný, ty jo. Co se teďka jakoby tak strašně špatně stalo, to prostě doslova nedává ta sekera damage, jo, v ten moment. Takže tam máš nějaký ty věci? Svinímala, prosím. Ježiš, potřebuji dostat nahoru, chlapi, já nemám vybavení. Nic, já jdu k portálu a potkáme se venku. A co to je? Doufám, že se bude zdal ty blazery, než si spadnul do té lávy. Moment, já si dovolím citovat Hagzeta. Neumřu do té doby, než půjdeme do draka. Kristové rány. No pokud tam nechal ty blizu, no já se dopíkal do té česty. On je tam fakt nedal do té česty. Tak to asi nemá smysl jak dohrávat už, ne, ty vole. To je PPG, ty vole, prostě. No tak dobrý pokus, ty vole, zkusil dvakrát, ani to nevyšlo. Hrozná smůla. Zvoním za každý ztracený blazer. Pořádku, no. Minecraft je prostě moc těžký, ty vole, na to bych to zpátky zajzetem. Nastavit na můj stream tag deprese, počkej. Já se nechám zabít těma frajerama, pojďte frajeři. Jeden. Jdu to ukončit chat, jdu skočit. Krásný. Tak, a máme teda testovat kreativ, tak to jsem zvědavý. Toto teda na pořád koukám stejný, co to je za blok tohleto? Ten mořský. Oxida je skat kopr, takže to je měď, která zoxidovala na tom, jo? Na vzduchu. Okej. Chlapi, co se tady děje? Axolotl! Ale že nějaká pro... Potom. Oni jsou tam v různých barvách, všichni koukám. To je hustý. Trochu jinou texturu koukám. Pojď sem ty hajzle. Pojď sem ty hajzle. Ne, jak se? Ty axolotlové, dávaj do toho bucketu. Chceš nejdřív mít bucket s vodou. Aha, chat. Dokázal jsem to. Neuvěřitelný. No, co s tím teď jako? No mám dva v ruce, že jo, chápeš? Já prostě nemůžu lakit dolů z nějakého důvodu. Nebo. Už ne. Cool. Ale chlapej, tak já vám mnohokrát děkuji za dnešní jakoby super sánci, ty vole. Jak se vám blbý nový update? Je to trochu suchý, ale jako je to za mě asi docela v pohodě. A akorát je škoda, že tam toho není víc, no. Tak jo, takže přátelé, děkuji vám všem dneska. A bavilo mě to. Actually mě to bavilo teda.
Doufám, že vás taky. A doufám, že z toho updateu někdy ještě třeba něco jako uvidíme taky, no. Tak jo. See ya, přátelé, good night.